Bezpečí a svoboda. I tohle to by mělo být v tvojí hypotéce. Tak koukej dál, ať víš jak na to. No, a stačí na to tři základní věci. První důležitá věc, nepoužít všechny svoje vlastní zdroje. Protože co se stane, když použijete všechny své vlastní zdroje do nemovitosti? Pak žádný mít nebudete. A když se něco stane a může to být plně rozbitá pračka, tak budete pravděpodobně muset šáhnout do nějakého splátkového prodeje anebo si na to půjčit. Takže neutápějte všechny své vlastní zdroje do nemovitosti, ať vám ideálně zbyde, tak třeba na 3 až 6 měsíců svých běžných výdajů. No a pokud máte vlastní zdroje akorát na dofinancování povinné části do té nemovitosti, tak vám radím radši chvíli počkat a naspořit si ještě trošku víc, ať jste v bezpečí. Druhá věc. Nechat se dobře pojistit vůči tomu závazku. Jasně, banky nabízejí pojištění přímo u nich, ale bacha na to. To pojištění vy reálně nikdy nevlastníte, neuvidíte pořádně ani smlouvu a mě po vás nic nechtějí, takže ta pojistka prostě nefunguje. Nechte se pojistit v nějaký jiný pojišťovně, sami na sebe, ne spjatý s bankou, ať tam máte hlavně smrt, všechny druhé invalidy, závažné onemocnění, trvalé následky a pracovní neschopnost. Pak máte jistotu, že když se s váma něco stane, a to buď trvalýho, krátkodobýho nebo dlouhodobýho, tak jste v pohodě a v bezpečí. Třetí věc, nastavit si správně splatnost. Spousta lidí přemýšlí tak, že když se zaplatí hypotéku za 15 let, tak si ji na 15 let nastaví. Což znamená akorát jedinou věc, a to tu, že jste se stali poslušným klientem banky. Pokud chcete hypotéku zaplatit co nejdřív, což většinou lidi chtějí, tak si to ale nenastavujte tak v bance. Nastavte si to akorát ve svý hlavě. Zaplatit hypotéku za 15 let nemusí nutně znamenat nastavit si na 15 let. Mnohem lepší je si tu hypotéku nastavit splatností na co nejdelší možnou dobu. Proč? No protože vám jednoduše zbyde víc peněz a víc peněz proto, abyste si peníze například mohli odkládat. Takže pokud si dáte do svý hlavy to, že za 15 let jich chci mít splacenou, tak fajn. Ale dávejte si na to ty peníze bokem, nedávejte je bance. Co tím získáte? Získáte tím právě tu svobodu v rozhodování. Nastavte si takový plán, že fakt tu hypotéku chcete mít za 15 let z krku, nastavte si k tomu vaší fixní měsíční úložku, která bude i kdyby na spořící účet, do obálky nebo do nějakých podílových fondů, pevně to dodržujte, no a za 15 let, když to budete mít dobře spočítaný, tak přesně to, co vám zbývá na hypotéce, budete mít suma sumárum naspořeno na tom svým nějakým vedlejším nástroji. No a pak se akorát rozhodnete, jestli tu hypotéku chcete zaplatit, anebo ne. No a máte v podstatě na výběr. Buď pokračovat v tom, že hypotéku budete splácet ještě pár let, naspoříte si mnohem větší budget na to bezpečí třeba, no a nebo to zaplatíte. Tohle to pro mě znamená svobodu. Hlavně svobodu v rozhodování. Nejste nikde fixně upsaný, máte nastavenou splatnost tak optimálně, že i když se něco stane, tak na tu splátku furt máte a hlavně si vedle toho furt budujete majetky a budujete si tím bezpečí. Takže pokud si z tady toho videa zapamatujete jenom dvě slova, a to je bezpečí a svoboda, tak je to super. Protože jste udělali krůček pro sebe, jak tu hypotéku mít správnou, bezpečnou a svobodnou.